favor. Ven. Voy. Voy, voy. Dobře. Já dělku jeď. Nešetří to. Tady víte gureče. Připravit, pozor, teď. A jedí to. Napravou. Pomaličky pěkně. Tady zatoč. Tak, doprava, no. Tady to běž. Tam, tam je, tam. No. Pojď, já jedem. No. Tam je, tam. Ano. Jeď. O, výborně. Medaile ukážte. Ukáž to. Tak, tady. A vyplomí medaile.
Ja.